Jarko, co novýho v Šibetově? No já se vezmu Co škola stojí? Rozbombardovaná. Tak, dělali jsem úpravy na základce. Když vybuchne granát. Tak, ano, tak ale pak to tam děti nepoznají zase v září. Pak přijde samozřejmě Petra Lepková ze Šebetova. Tak, Jarko, hodně štěstí, neluch fandí, co jí síly stačí. 3, 2, 1, go! No a Jarka, pěkně. 3,58. 3,58, no a teď už přijde Petra Lepková. Tak. Petra, ahoj. Čau. Opálená. Paráda, ještě do září něco stihneš se naopalovat, paráda, a pak do školy. Tak, přímo do školy. Tak, Peťo, podíváme se na tvůj výkon. 3, 2, 1, teď! Ano, tak musím říct, že 3,49. Ano, ještě o 10 dolů, ale viděli jste krásně, jak Petra Pila jenom to udělala jak brambora. Jo? Zacpala ty únikové cesty. Tak, ale holkám to šlo dobře, no a teď už přijde Martina.